Ciao, Tavita, sono Samer, assento Ice Patrick. Ciao. Allora, dneska máme takovou ukázku od Patrika, jak vypadá jeho dům. No tak spustíme Sorry, se. Sorry, že nemám brýle. Vím, že z brýle mám úplně líp. No tak jdeme první na balkon. Jo. Kde je zima? Toto je jeho balkon. Ty pičo, co je zima? Já mám nic. Tady je kostel, tak jdeme dovnitř. Tady má hned obyvák. Jo. Tady má pár potvůrek. A obývák. To je světlo je pěkný. No a tady má takový potvůrky. Nevím, jestli to uvidíte. To vám je ukážu, když tak. Vy máte hnědou? Jo. Já vám je ukážu na ruce, na moji. A lítá? A tady má šneky, jestli jste slyšeli. Tady má sarančata, nebo. Tady jsou sarančata. No tak. Jaký? Kobylky? Není to kobylka. A neskáče to. Jo, dívejte. Takovýhle. A musíš to tam ukázat. Haha, sameček. No, to zadečko od nám. No, to no, nemá. Můžeš jít zpátky tím mluvácku. To je opět jeho obyvák. Tak. No, máš ještě palavisa? A teď to nám jdeme do pokojíčka. Tak to určitě slyšíte písničky jako. Já věru. Tady má pokojíčka, tady má taky mazlíčka. Želvičku. Toto je jeho pokoj. A tam má obyvák. A toto je jeho dům. Pokojček. Tady má komp. Má aj jednu segru. Tady má pračku v pokojičku. A jdeme do kuchyně. Jo, kuchyň. Tady má taky nějaké věci. Tak, toto byla kuchyň. Teď jdeme do koupelky. Toto je koupelna. Oj, čau ty. Tady je koupelna. Koupelna. Teďka jdeme na záchod. Můj dům. Záchod úplně obyčejný. A teďka takový, kde spí Patry? No tady máte fot, když přijdete. Chodbu. Tady. Vlastně dveře. A když otevřete. Tak tady a tady byl Nadia. Tam to možná někdo ukážem. Tady, tak. Tady spí. Tady má jeho mamka kolo. Tady spím já. Tady spí Patrik. Tam uprostřed mamka a tam segr. Takže to by bylo pro dnešek vše. Ano. Kurva, co vidí jasně. No tak zatím. A kdybyste se dívali, že jsme v posteli, tak nebyli jsme spolu, ani nejsme spolu. Jako ne. Ne, nejsme gejové. No takže zatím. Čau. Čus. Pěkně to. Čau. Čau.